Ale lidi, mamka mi píše, že mám víc propagat tribunál, tak kdo neví, co je tribunál tady? Řekněte, já jsem ještě takový. Taký salauty. Vy to nevíte, já mám v Brně svůj vlastní e-sports bar. Jmenuje se to Tribunal e-sports. Když dáte vykřičník bar v chatu, tak vám tam hodí normálně odkaz na stránky facebookový mýho baru. Tam se docela často pohybu. Je tam na vrchu aj herna. Já se tam aj zahrát na vrchu. A já se tam aspoň jednou do týdne tam minimálně jsem, možná někdy i dvakrát. Co si zahrajem? Nevím, co jiného bych hrál. Kate je free elo, docela souhlasím. Solo kill. A je free maidu celkem. Ale Kogmaf je taky hodně silný. A každý, kdo bude sdílet mý statusy na Facebooku, na mý fan stránce, ještě streamu, tak dostane blížišťáka. Nejlepší by bylo, kdybych postal BF a do toho Executioner. Ale jestli budu dám bázi s 800 HPčkama, 800, nebo 870 zlatem, tak dám i Executioner hnedka. Nejlepší skin na Ash, nejlepší animace. Ten project. Já nesnaším ten bug, když já dám command attack a ten creep zemře, tak mě to bugne tak, že nemůžu útočit znova. Lol, ty lidi jak furt healujou, jak cleansujou sebe. Je to tak těžký si zapamatovat, že máš cleanse a neheal, ty. Oubo. Asi si vemu ten executioner, no. Není to nejlepší, ale... Půjdu do báze, hodím si pickaxe. Proti hardscalovací lince, když máš Caitlyn, tak se vyplatí baseovat častěji. Aby si pořád jako kdyby měl silný itemy a pořád je mohl harasovat. A zas když hraješ scalovací linku proti lince, která je agresivní, tak udržet je co nejdýl v té lince, ať nedají recall. Bude pro tebe zase dobrý. What? Já jsem nemohl kliknout na to. To je dobrý bullshit. Ulti. Ale to neměla tu ulti, škoda. Desátá minuta Ardent Sensor pro lul, haha. Ale se Johnny ví, kde má bejt a co má dělat. To je zajímavý vývin situace. Já jsem to posral. This is so much cancer. What are you doing with your life? Beep. Sorry, jsem myslel CS. A nevím, proč jsem ničeho nic tak zařval, jak kretén. To je prostě jeden z mých autistických okamžiků. Ale kámo, ty Ardent supporty jsou tak OP, to je neskutečný. Je mít v 10. minutě 25% attack speedu a magic damage, který je OP.
Aha. Vyplatí se mi Nixe, jo? Platí. Je to celkem dobrý čan. OK, brácho. Sorry. Já jsem bad, já mám moc pomalou myš a já na to nejsem zvyklý, jak je to pomalý. A my sklikuju se pořád. Tak to bylo close. Jomus, zapni. Ups, to jsem nechtěl. Ale jo. Pogmak je OP. Tak, nejlepší by bylo jít tohle a pak vzít inhač momentálně. Protože tam top se mi slopuše ke mně, tam nestrácím farmu. Bude se mě hodit QSS na flash od Gragase. I když ono, oni mají 12% extra damage. Za ultim Soraku, protože ta nemá žádný lifesteal. Když zaužil někoho jinýho než Soraku, tak prostě Soraka hnedka vyhýluje. Ten má dvojitý Včko, frajer. To je moje... Tak. Jednoho z krku máme. Teď to chce dalšího z krku. OK, tak ne. Myslel jsem si, že mi pomůžou můj tým. Ale nepomohli. Oni mohli hitovat i ten Nexus a vyhráli by. Oh. Nechce se mi kupovat ten Last Whisper, ale co mám dělat. Nemám na nic jiného prachy a tohle bude poslední teamfight, co zahrám. A ten Jax, když zapne ultimátku a Gragas má hodně armoru. Nikdo ostatní nemá, ale... Tady nám ten Blue Trinket, abychom viděli, jestli nám jde dozad Jax nebo ne. Právě dobrý Suicider. Utíkej. A jsem mrtvý. A my to ještě prohrajeme takovou. Jajajajajajaj, tohle ještě prohrajeme, protože oni mají Kog'Maw'a, který outskillne, Jaxe, který outskillne, Gragase, který šilně dobrý. A Oriana, která je šilně dobrý. A! Nemá, Oriana nemá ultimátku, tak dovnitř, běžte, běž. Já tam nemůžu jít, dementi.
Mně se strašně líbí, jak oni furt jdou deep, ale já tam prostě nemůžu jít, protože mě Kragas zoní, že jo. Je to hodně poznat ten nerf na ten attack speed late gameu. Fakt debil ten Jax. Nebo jsme retardi my? Ne, Baron ne, je jedno Baron, nemaj. My můžeme finishnout hru. What the fuck are you doing there? To je idiot. Jeden vedle druhýho. Vatisíce zlata v ten moment podám bodky a pokoupím a další zil item. Tom Dancer z nejlepší pravděpodobností. What the Ale cancelnul jsem si autoatak. Canceluju si hrozně moc autoataků, protože nerf Caitlyn. 35% attack speedu. Ale trollil jsem tuhle hru, tak to z ničeho nic začalo být těžký, protože jsem měl vybustěný midaře a vybustěnýho topaře. Můj midař dá 30 000 damage, když mají 50 magic resist titanci. A mají 300 armoru. Kde jsme?